Dobrý den, jmenuji se Luboš Houštecký, jsem z realitní kanceláře Remax School a velmi rád vám dnes ukážu nemovitost, která svým charakterem je pro lokalitu hlavního města Prahy opravdu výjimečná. Tak se na ní pojďme společně podívat. Velký obytný dům, prostorný dvůr, přístupný ze dvou protilehlých stran, krásná a opravdu rozměrná stodola o zastavěné ploše přibližně 250 metrů čtverečních s úžasným potenciálem pro jakékoliv budoucí využití, další rozlehlé hospodářské budovy o zastavěné ploše přibližně 370 metrů čtverečních a k tomu klidná zahrada s výměrou přes 200 metrů čtverečních s vlastní studnou. Nemovitost, poskytující naprosté soukromí, na vás hned při prvním kontaktu dýchne svou typicky venkovskou atmosférou a při její prohlídce se vám nebude chtít věřit, že jste stále v Praze. I na hospodářských budovách již byla započatá rekonstrukce. Budovy mají nové střechy, obvodové zdi byly odizolovány proti zemní vlhkosti a byly vystuženy stropní trámy za účelem zvýšení únosnosti stropní konstrukce. Obytný dům je ve stavu kvalitně rozpracované kompletní rekonstrukce v přízemí se zamýšlenou dispozicí 3 plus KK plus další samostatná jednotka 1 plus KK. Dům má novou střechu, fasádu se zateplením a kvalitní plastová okna s izolačními trojskly. Ústřední vytápění je zajištěné plynovým kotlem Vaillant a radiátory. Podlahové topení je v chodbě, koupelně a na WC. K dispozici je také centrální vysavač. Vlastní vchod z verandy má jednotka 1 plus KK v přízemí a je možné ji využít například pro prarodiče nebo pro návštěvy. Je již kompletně zrekonstruovaná, vybavená a připravená k okamžitému využití. Velký prostor v obytném podkroví, do kterého je bezbariérový přístup vyřešený nově postaveným výtahem a které je ve stavu stavební rozpracovanosti, nabízí při dokončování možnost využít hned několik variant dispozičního uspořádání. Takže pokud máte velké plány, ať už osobní a nebo podnikatelské, přijďte se na tuto nemovitost podívat. Svým potenciálem vás rozhodně nesklame. Tak nashledanou v Křeslicích.